Skupina žáků z místní základní školy Hornická si před časem zkusila, jaké je to být filmaři. Chlapci a děvčata se zapojili do celorepublikové soutěže Videopohlednice z mého města, která má v naší zemi dlouholetou tradici a prestiž. Je to soutěž pod patronátem Ministerstva školství a také velvyslanectví Spojeného království Velké Británie a Severního Irska. Takže nás ten projekt zaujal, především kvůli tomu, že děti se mohly nějakým způsobem osvojit jiné znalosti a použít jiné znalosti angličtiny, než jak jsou zvyklí z učebnic a z pracovních sešitů. Videopohlednice musela být totiž právě v angličtině. Úkolem školáku bylo představit skutečně to nej ze svého města. Dostat všechny zajímavosti Tachova do stanoveného časového limitu prý bylo opravdu náročné. My jsme měli šibeniční termín těch 5 minut, tudíž jsme se opravdu snažili ty největší a nejznámější pilíře našeho města nějakým způsobem přiblížit. A to si myslím, že se nám podařilo, protože je tam opravdu krásnými záběry ukázaná jízdárna, jsou tam krásné záběry i na řeku, i na Lučinu, tudíž si myslím, že se to povedlo. Stejný názor měla podle všeho i soutěžní porota. Dílo Hornické bylo v republikové konkurenci oceněno jako 3. nejlepší, což je jak pro školu, tak i město samozřejmě obrovský úspěch. Původně se s něčím takovým vůbec nepočítalo. Ze začátku určitě jsme ani nevěděli, jak ten projekt vlastně bude vypadat a jak bude vypadat výsledek, ale když už jsme vlastně v ruce měli práci, kterou jsme chtěli odeslat, tak musím říct, že jsem chtěla být oceněná a jsem ráda, že se tomu tak stalo. Bylo tam asi 70 škol a gymnázií v naší kategorii, takže to bylo docela síla a to určitě úžasné umístění. No. A jak si školáci užívali přímo samotné natáčení? No, mě to bylo celkem hodně, protože jsem poprvé jakože byl v nějakém filmu nebo aspoň se to vyzkoušel, takže mě to bavilo. Tak jako určitě jsme si to užívali, ze začátku to bylo trošku hektický, já neumím text a tak podobně, ale potom to už bylo takový pohodový prostě a těšili jsme se na to všichni určitě. Ale určitě chci říct, že bez podpory vlastně pana Morgensteina, který nás technologicky zaštítil a který nám byl výborným režisérem, by projekt takové kvality, já si myslím vysoké kvality, nemohl vzniknout. Tak 3. místo v republice je určitě úžasný, takže bez pana Morgensteina bychom to určitě nedali. Tým z Hornické byl za úspěch i reprezentaci vyhodnocen také při nedávném oceňování nejúspěšnějších žáků tachovských škol. Nyní se na jejich dílo můžete podívat i vy.